Dámy a pánové, naším dalším hostem je Markéta Heindlová. Markéta Heindlová, teď mě kontrolujte, jestli to řeknu dobře, vy jste předsedkyně odboru fotbalistů a hokejistů? Fotbalistů. Předsedkyně fotbalových odborů pro fotbalisty. Tak nějak. No tady nikdo jiný odbory nepotřebuje, ne? Z fotbalu. No, máme ještě pro hokejisty. A tam jsem místo předsedkyně. Jo, tam jste místo, tak já věděl, že jste pro obě, jak si... skupiny a tady jste předsedkyně pro fotbal, místo předsedkyně pro hokej a ještě někde? Ne, to stačí. To stačí. Je to zajímavý, ale vy jste dokonce kandidovala, že byste dělala u nás předsedkyni fotbalové asociace, že? Chtěla jsem. Chtěla jste. A proč to jako neklaplo, nebo co? No tak to fotbalové prostředí je takový, že tam je takový současný monopol na jednoho předsedu a nikoho jiného tam nechtěli, no. No, ale vy jste vystudovaná právnička, že jo? Tak. No, tak to by se hodilo, ne? Jak komu? No, ne, tak já bych řekl, že tam dvakrát by bylo potřeba, kdyby tam přišel nějaký právník. Ale já jsem někde čet. Pardon, co jsem to dostal? No, já jsem se zase dočetla, že jste měl narozeniny. Ano, to já mám každý rok. Ale to bude takový významný. Jo? No. No, a co teda to je? A vzhledem k tomu, že Marek Janklovský vám naposledy tady přines dres, tak no. Je, abych tu výbavu udělala kompletní, tak jsem vám přinesla... no, podívejte se. Totiž, když jste z fotbalového svazu, tak člověka napadne i bomba. Ale... Nebo když jako mluvíme o fotbalovém svazu. Jo, takhle, čili vy jste přišla první, co jste mi dala, jsou koupačky. Ale děkuji moc krát, ale k ním ještě krásný. Přihlášku. A přihlášku? No. Myslíte, že bych teď měl začít? Můžete kdykoliv. No a jaký je to teda číslo? 43. Ano, správně. Tože jinak bych vás poslal to vyměnit. Ne, tak to děkuju, to je krásný, děkuju moc krát. Tohle si ještě chvíli rozmyslím. No, tak no. Ještě. Šel do politiky a možná půjdu do fotbalu. Ale... No, o tom budeme tak zhruba stejně. No tak co říkáte tomu českému fotbalu? To je takový zrcadlo téhle země. Tam se přece podvádí, až to sviští. No, přesně tak. Říká se o fotbale, že to je obraz společnosti. Ne, to je obraz teda. Proto já se na to ani nedívám. A taky lidi na to nechodí. Teď už teda lidi mlátějí ty fotbalisty, jsem koukal. No. Čili jsme zase pokročili. Tak. Že on, člověk si myslí, že běží na bránu a on běží domů vlastně už. Radši. Se bojí, co bude po zápase. Ale já jsem četl, vy jste kandidovala, to mě zaujalo ohromně. Takže jste měla nějakou řadu těch klubů, který vás podporovali. A ty dostali za jeden víkend 10 červených karet, jsem četl. Ty kluby, co vás podporovali. To je takhle až tady? No, tak daleko? To byl jeden z důvodů, proč jsem kandidovala. Já jsem jako chtěla ukázat, jak to v tom fotbale tak jako chodí. A ty, co řekli, my asi budeme tady volit Markétu, tak dostali červenou. A čet jsem za víkend 10 červených. No tak to není fotbal, ale. No tak je to fotbal. No není. To je podvod s míčem. Proto se na to ty lidi nechodí, no. No tak proč by tam to jako přece na tohle nebudu chodit, tak se zeptám doma, jak to dopadne. Bo zavolám vám. No. Vycinknete Peltovi a on vám řekne výsledek, ne? No, já už mu nemusím ani volat. Ne. No a teď ještě přibyly ty aféry s těma sázkama, no ale tak vy, kdybyste to dostala do rukou, co byste udělala? No byste tak začala? První bych na tom svazu vyhodila všechny lidi, včetně uklízečky, protože já si myslím... Jo, tak už se nedivím, že vás tam tak nechtěli. No, nechtěli. Včetně uklízeček, oni donášejí nebo co? No, taky tam mají svoji funkci, taky tam mají svoji funkci. I uklízečky, jo? No. Se hrabou v koších. Jardo, hele, Luděk tady o tobě. No a hlavně já si myslím, že ten svaz se má řídit jako firma. No, a to že tady tam... je teď hit doby. Tak. A se začal domácnost taky řídit jako firmu. A funguje to? Jsme před krachem. Zbouřili se zaměstnanci, protože nevěděli, že jsou zaměstnanci, no takže. Dobrý den.
No a hlavně takový to, že tam se vrací všichni ty lidi jako z té minulé doby a že to jako kamarád od kamaráda a jeho kamarád. Tak a jak by si myslím, že, přišla, jako že byste chtěla tohle zrovna? To je zajímavé. Že bych chtěla řídit s vás? Ne, že fotbal vůbec. Fotbal. No. Tak já jsem vystudovala sportovní právo. Sportovní právo? No. No tak to by fotbal potřeboval jako prase drbání. Hele, pak je aféra, tu miluju, Křetínského Taška. Já o tom čtu už rok. Já díky tomu znám jak Křetínskýho, tak Tašku. Jenom... Já tu Tašku ještě neznám teda. To jsem neviděl, já to beru jako pohádku. Ne. Takzvaně Křetínského Taška, někdo říká Křetínského Kabela. Mm. Nikdo ji nikdy neviděl. Mm. Křetínský prý dal Peltovi. Pelta říká, že ji dostal, ale že ji dal dál. Policie, na otázku komu řekl, že nejspíš policii. To už řekl tak divně. A od té doby se neví, co v té tašce bylo. Jestli ji fakt dostal, byla to taška Kabela nebo kufr, nebo co to bylo? Co v tom bylo? Na co to bylo? A proč nevíme, kde to je? Víme jenom, že to je Křetínský. No tak co tam bylo v té tašce? Asi, co se říká? A tak to já bych taky ráda věděla, no. Vy taky o Kabele nevím? Já to taky nevím, no. A to byla zpráva v novinách dnes dopoledne na Strahově. Pan Křetínský, ředitel Sparty, že jo, předal panu Peltovi, řediteli Fačru, jak říkáme my, ne? Tašku. Ona to bylo, že Pelta řekl, že to je závažný, co je v té tašce. Je zděšen. Že je zděšen a že ji předal policii. A taška pryč. A já každý den koukám, co je s taškou, nic. No. No ale tak já myslím, že on mu přines nějaký dokumenty, že jsou tam nějaký podvody, tak jsem to typoval na začátku. Dneska to vypadá, já že mu dones nákup a ten se ztratil. Tak novináři aspoň měli o čem psát, ne? Docela dlouho jim to vydrželo, tak to je jako... Dobře, a tak byste to všechno vyházela, protože důvěru k ním nemáte a přivedla byste nový lidi. Tak. Na takový nejčastější podvody ve fotbale, nemyslím teď konkrétní, ale mechanismy jako. Jako jak to funguje? No, ten výsledek třeba, tak já chápu rozhodčí, že se to s ním domluví. A to já pořád nechápu, jak to chodí. Oni všichni o tom mluví, no. Ale žádný důkaz je pořád. No to já nemyslím, no důkazy tady nejsou na nic v téhle zemi. To je pravda, no. Tady už nejsou 20 let na nic důkazy. Ale mě zajímá ten mechanismus. To se mu řekne, prostě vyhraju 2-1. A nebo se mu řekne přímo v druhém poločase, jim hůlku vyloučíš. A tak já jsem u toho nikdy nebyla, já jsem to vždycky jenom slyšela. Tak co se říkají upiva jako? No upiva říkají, že... Jako ty mechanismy mě nezajímají konkrétní případy. Já jsem, ty kluci, jako co hrajou teď, tak říkají, že se jim to většinou, když se bavíme o té první lize, takže se třeba s tím někdy setkali, že jim jako bylo vysvětleno, že buď jako mají hrát hodně naplno, a že za to bude nějaká odměna, nebo naopak, že si můžou jako trochu odpočinout. Že si můžou odpočnout. Když půjdete během zápasu na oběd nebo něco, my vám ho jednak proplatíme a... Občas zakopnete, že jo. Můžete být utahanější, malinko. A my se nebudeme zlobit. Tak to je takový univerzál jeden, tenhle to stačí říct. Kud si dneska ne, tak jako naplno. No ale co ty rozhodčí? Tam jsou klíčoví ty rozhodčí. Já si to taky myslím, že jsou klíčoví, ale já s rozhodčíma se, oni se mnou moc nebaví. Oni mě moc nemají rádi. No ne, ale co oni tam dělají, tak oni to musí pískat ty červený karty, ty penalty, když je nejhůř, tak to odpíská, ne? No, to je pravda, no. A tak oni asi dostávají instrukce od někač jinak. Od jinou zase. Mm. A ona tam je paní, jak se jmenuje, Damková, nebo tak, ne? Tak, no, tak tam máte kolegyni na svazu, ne? No. Že byste tam byli dvě holky, jako. Já myslím, že bychom se úplně nerozuměli. Ne? Proč ne? Ona má partnera tady tam taky, ne? No, ona má právě partnera a já se s těma jeho názorama moc neshoduji, manžel, jako... Moc ne, no. Takže to se úplně jako nerozumíme. A váš partner je Libor Bouček, že jo? No. No, a s čím si rozumíte? S tím si rozumím. No. On se rád žení, to víte. Já myslím, že už se poučil. No já to jenom tak říkám. Jo, tak jako všimla jsem si, no. Jo, ale dobrý jako zatím, jo. Tak ono to není tak dlouho. To je taky pravda, no. Ale fotbal ho baví, že jo? No, to je základ, to vás to je základ, spojuje, no, to je jinak... A vy byste třeba nemohla být s mužem, který ho nezajímá fotbal?
A já myslím, že spíš on by nemohl být se mnou. Jo, vy třeba to každý den takhle jako přežvikujete trošku? No každý den ne, ale tak občas na ten fotbal jako zajdu. No ne, občas zajdu, ale vy říkáte, že by pro vás byl problém, kdyby se o to ten muž nezajímal, čili chcete si o tom popovídat taky doma. No, mě už totiž takhle jednou kolegové v mé bývalé advokátní kanceláři, takhle tam byl jeden právě, který neměl rád fotbal, hokej. A já vždycky, když jsem jako přišla po tom víkendu, tak jsem tam jako s těmi ostatními kolegy jako rozebírala ty výsledky a tak. A on už mi jednou řekl, že jako to není možné, že snad nejsou normálně ženská, že jako většinou se baví o pečení, o vaření a ten fotbal, hokej. No, tak to je pěkné, nesmí to být zase moc zaťatý, že jo? No, ale já taky peču teda. Jo? Hmm. Co pečete? No tak různý koláče, jo. Tak cukroví. Ale přitom si chcete probírat první ligu, no, ne? No, tak, tak. No a vy fandíte nějakýmu klubu? Fandím. Jo, kterýmu? A on není český, žádný český. Jo, vy českým nefandíte. Ne, to by bylo takový, my když to máme ty fotbalisty, oni by zase řekli, že někomu jako nadržu a tak. A on se říká, že to by patří ten Jablonec vlastně, že se dělá, no, že ne, ale patří mu. No, on mu patří. Jo, no, to ono se to ani nedělá, on už se to ani netváří. Že už se to netváří, čili ten předseda té asociace má Jablonec a takže Jablonec dobrý. Tak Jablonec teď jako hlavně předseda, že jeho sponzor bude sponzorovat i, nebo sponzora bude platit, nebo bude vám zadáno výstavba sídla, že jo, tak ono to je takový jako všechno provázaný. Takový rodinný vlastně, do toho se ani nedá skoro vstoupit. No, já jsem se jim tam tak jako omylem ocitla a oni chudáci měli co dělat, aby se mě zbavili. No, museli počkat na to volební období, než mi vyprší. A zbavili se vás teda? To jsem se právě chtěl zeptat. No, oni se mě zbavili s tím, já jsem měla dřív funkci jako předsedkyně odvolací a revizní komise. My jsme ještě, nedej bože, kontrolovali hospodaření svazu, což bylo pro ně úplný neštěstí, že? To asi, jo, spala jste v té době vůbec, to se asi nespí, když to člověk čte, ne? No, měla jsem ochránku. Měla jste takhle, jo, to je lepší. No, a trochu jsem zhubla, no. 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 Ale jinak... Takže dané fotbal taky, jo. No. Já to sleduju. Pište si to. No, ale potom vlastně to období vypršelo. To mě tam za Ivana Haška jako zvolili. Zvolili. To byla trošku jiná doba. To bylo takové uvolnění mírný. Tak, a pak jako přišla tady zase normalizace. No. A to teda, oni mě furt chtěli odvolávat a vyzývali mě k tomu, že ať odejdu a to. Protože... A proč jste měla odejít? No, protože jsem jako nesouhlasila s tím, že se ta že imaginární to... kabela dala policii. Aha. Já jsem pak si dovolila napsat ještě na UEFu, jako co se tady na děje. Na UEFu jste psali, jo, čili vy jste donášela do zahraničí. No, tak. Bez souhlasu. Bez souhlasu. Měla jste se zeptat, jestli se o tašce smí psát ven. Tak, no. A vidíte, ta taška je klíčová věc českého fotbalu. Je, no. A myslíte, že se někdy najde? Já si myslím, nebo že... kde by mohla být? Já myslím, že jí má možná Pelta doma. Já si myslím, že byste se měl sem příště pozvat, aby se ptat se ho na ní. Já bych to strašně ráda věděla taky. Jestli on jí nevzal domů a pak jí tajně nevrátil Křetínskému. A třeba bych sem přinesl příště. Já bych udělal domovní prohlídku Křetínskému. Jestli náhodou nemá zpátky. Jakože by si vodne zase z toho strahu. No, že by mu jí Pelta tajně přines v noci zpátky domů. No, tak, no to je možný. No. Druhá možnost je, že jí má Pelta doma. A třetí možnost je, že jí má nějaký policaj, který hraje fotbal za Jablonec. Třeba tam bylo mrtvý zvíře. Nebo zlomená tuška. A pak se měnily předpisy, že jo, fotbalový kvůli tomu. Pak se měnily předpisy, že kdokoliv dá komukoliv tašku, jak se to vyšetřuje policie. Tak. A ne fotbalový svaz. Čili oni i fauly by časem mohli pískat policajti. Já si myslím, že jo. Ne. Že by stáli za čárou. Takhle. Faul, občanský průkaz, ale... To bylo ublížení na zdraví, ty prase, jo. A za ubrány taky to nebyl gol, to byla červená, hele, jako... Že... Ale vidíte, policajti jako jsou rozhodčí kolikrát. Jo, je tam... No to bylo právě v té kauze, jak tam bylo těch červených karet, tak to bylo jako kritizováno, že jeden z těch zápasů pískal policajt. Jeden z těch zápasů. No tak když je jeden z deseti, to není zas tak. No. Ale že když ten svaz nechce mít tuhle zodpovědnost, že i zápasy mohli pískat policajti, časem by hráli i policajti a my bychom byli s dovolením doma a oni ať si tu policejní akademii dělají v kasárnách teda. No tak já budu doufat ve vás, ale nesmíte to vzdát. No tak když mi budete fandit, tak já to nevzdám. To se spolehněte. Markéta Heindlová.